Zdravím lidi, já jsem Black Widow a vítám vás u druhé části této série na téma Battletech od HBS. Přiznám se vám, hru jsem musel spustit znovu, protože jsem zapomněl na jedno drobné nastavení, které mi trošku zkomplikovalo život. Nicméně, ty dvě hry jsem absolvoval předtím, nějakým způsobem jsem se posunul, takže v podstatě budeme skoro pokračovat přibližně tam, kde jsme skončili posledně. Zadáme tedy load. Máme odehráno 78 dní. No a pojďme se tady podívat, co je nového na našem drahém škopku, který se říká Argo. A máme 20. března roku 3025. Chybí nám 12 dní do dalšího dne výplaty. No a jaký je náš stav tedy? Stav pilotů. Doplnil jsem teda partičku na 8, na 2 plné falangy, nebo lens, já teda radši osobně radši používám termín falanga, přece jenom jsem tak nějak zamrznul v těch 90. kdy Battletech v Čechách vycházel pod altarem. Ať už je ten překlad jakkoliv hrozný. Takže, doplnil jsem teda na 8 pilotů, začal jsem teda dělat nějaký vývoj trošku, některý tu A4 skupinku už máme na 4/5, na to už se dá docela koukat a trefujou se relativně pravidelně. Co se týče mechů, momentálně v hangáru naše bojová sestava obsahuje Phoenix Hawka, Assassina, Firestarter a Valkyru. Vybavení lodi nic moc, přece jenom je to pořád začátek hry de facto. No. Ale nějaké ty drobné investice už tady proběhly. Momentálně máme sotva 500 000, takže musíme vydělat nějaký šekely. No a šekely se nejlíp vydělávají no prací, přátelé, jestli vám to doposud nikdo neřekl, no, tak jako bez práce koláče teda vážně nebudou. No a nám tady jsou tady vidět dvě zajímavé zakázky, a to je eskortní mise a pak je tady obsazení základny. No a já to vidím tak, že si dáme obě dvě pro Davionce. Takže začneme tou eskortkou. Chceme 400 000, nějaký salvage, dá nám to nějakou reputaci, je to proti kapeláncům, takže nic proti ničemu, jediný dobrý kapelánec je mrtvej kapelánec. Tak. Jdeš na třetí pozici, Assassin jde na druhou pozici, Valkyra na čtvrtou pozici. Sandstorm pilotuje Fajroše a Kerberus pilotuje Valkyru. Nože, pojďme na to.
bude to ve vysoké gravitaci, v noci a za mlhy. Konvoj, lékařský konvoj. Dobře, takže budeme chránit doktory během jejich mise. Takže viditelnost je naprosto úžasná, akorát že vůbec. A konvoj bude čekat na náš příjezd. A že nejdříve obsadíme tady ten bod. Zde teda obsadíme základnu. A využijeme tadyhle tyhle ty cesty. A máme kontakt s nepřítelem. Co tam je? Minimálně jeden mech. Roger that. On my way. Moving to position. Ale spíš jich tam bude víc, už máme dvě značky. Tak. Tak se ukáž. A je to Vaspa. Ve verzi L. Co je verze L? Je jenom čtyřkovej raketomet, nic jiného. A kapelánci jsou chudí. Nezmůžou se ani na pořádnou výzbroj. ...60% na zásah není nic moc, ale na tu vzdálenost už to. Dobrý. Něco ti upadlo. Asi ručička. Tak. Asasino. Aspoň budeme vidět i co je tohleto. A to je Javelin. Ve verzi... Ale! 2.6 raketomety, takže rozhodně ne špatná verze. Tak, 43%, no nic moc. Rakety, siptoj do nich, máme jich spoustu munice. Ani prd, přivej, ale ty šance na zásah taky byly špatný. Tak. Firestarter. 38%, tam neočekávám, že se trefí, ano, potvrdil naše očekávání. No a Valkyra by mohla něco předvést, protože ta už disponuje 10 raketometem. 58%, no, kdyby aspoň půlka doletěla. No, hezký, něco jsme tam předvedli. Tak z tohle si fakt jako nic moc dělat nebudem. Jejich výzbroj je spíše hrozná, ne-li přímo tragická. Tak. Nepotřebujeme tolik topit. Ale klidně můžem všim, protože Stepan nám to nic neudělá, takže per to do ní. Je ti teplo? 12 bodů tepla navíc, to je něco, co opravdu nechceš. Rozhodně ne v mechu. Budeme střílet sem, tohle blízko. Aspoň jeden zásah a je minus. No teď musíme uřídit tu javelinu. Light damage, holding firm. Waiting for orders. Hm.
na close combat s Assassinem, určitě. Slušné. Náš nejtěžší stroj. 65%. Pojď mi. No, tak, na kácení stromů je to dobrý, na střelbu nic moc. Tam se nemá smysl hýbat, na co? A tento balí. Kapelánci odešli. Takže jdeme teda obsadit tu základnu. Se ani netroufám odhadovat, kam ten konvoj potom pojede. Předpokládám, že tímhle tím směrem. Location confirmed. Got it. Moving out. Heading out. Moving out. Holding here. Tak. Vyskákají autíčka. A už jedou. Autíčka se valí. A kam je musíme dovízt? No, je to docela štrka. Mhm. Takže. Jednotka vpřed. Position confirmed. Pozitivní zprávou je, že teda autíčka to asi budou objíždět okolo, kdežto strom, případně skála nejsou pro mecha žádný problém, takže tady to můžeme vesele vzít hezky rovně. Proč ty jdeš tu nima? On my way. Roger. No sweat. Eskortní zóna zajištěná. Acknowledged. Right, commander. A máme kontakt. You're in position, commander. Hold your ground until the package is on its way. No, autíčka zrovna moc rychlý nejsou. Aha, jedno autíčko už dorazilo, super. No a kde máme návštěvníky? Waiting on you, commander. A, tamhle jdou. Yes, commander.
A ono je celý. Good to go. Takže co to je? Kondor, tank. Dobře. Stinger, žihadlo. Klasická výzbroj. A tady ještě něco je. Ještě vozítko Iron Mech. Dobře. Pojďme se na to vystřelit. Engaging. Inflicted some heavy damage. By mě zajímalo, jak po té lávě tady přejel s tím autem. What can I do for you? Valkyra má desítkový raketomet. Šance na zásah 20%. To není nic extra, ale co s těma raketama, že jo? A jen to chytej. Aspoň jsme sundali evasion. Kam jdeš? Jakože byste šli tudy má, jo? Nevolá proč? Standing by. Location confirmed. Se pokusíme o ten tank. Engaging with target. Ten by mohl dělat nějakou neplechu s tím ACčkem. I když je pravda jenom pětkový, ale... I pětkový ACčko umí pěkně zavařit. A co to mělo být? I hear ya. Affirmative. No. A je. Parůvný počítač říká, že 38%, 28%, 20%. No takže 38, pojď mi. Aha. Je opět spíš jenom taková propagace. Waiting for orders. Já chci Archera. Já chci dva Archery. 63, 68 a 38. 68, palba. Engaging target. Ježiši, on je taky levej, jak daleko vidí. No, ještě že to je jenom vaspa. Receiving you. Tak. Jdi a ubliž mu. Targeting for physical attack. Stop. No. OK. Něco ti upadlo. Ježíte, než tam do sprintu je tak budou Vánoce.
to byly rakety. I'm showing minor damage. Tam je ještě nějaký autíčko. That shot went internal. Ah. Objective secured. Tady ty jsou pryč. Doktoři odlídli. No a nejvyšší čas se postarat o ten zbytek. What can I do for you? You betcha. 38, 38, 28, 48. No. SRM 2 Flamer, to jako vážně. Takže to zkusíme trošku vylepšit. Na 68%. No, něco tam přistálo. My internals are taking a beating. Commander. Tak. Prosil bych upálit. Děkuji. Let's see how you like this. Řešeno. Target eliminated. Commander. Tak, prosil bych zašlápnout. Stomp. Křáp. To už byl zbytečný. Vehicle down. Tak, ty vyběhneš sem a budeš střílet sem. 80% ne, že mineš. Krásná práce, autíčko je minus. No a ten poslední by to třeba mohl zabalit a zdrhnout, ale obávám se, že to se asi nestane. Takže mu tam pošleme nějaké ty raketky na spatení. Ještě nemá dost. Internal structure damage. Ten bude hrozně bitej, ale... Ale nám to vůbec nevadí. Tak, běž a doraž ho. Levá ruka pryč, levý torzo pryč. What's up, boss? A teď k němu přijde Fajroš a zeptá se. Nazdar, Bobar. Pravá ruka pryč, pravý torzo pryč. A je mínus. No tak to bychom měli, 500 000 luma, skoro. $518 000 i s bonusem, super. Co budem opravovat? Asasina, někde něco ztratil, jo, upadla mu rytička. Ještě, že v ní nic nemá. No. A C5-ku už teda nějakou mám, Flamer mám 3. To úplně potřebujeme, takže já si myslím, že si budeme brát tadyhle javelinu. A... Stingera. Takže to se potom dá celkem dobře prodat. Ano, já vím, že naše stroje potřebují opravit. Nemusíš mi to připomínat po každý misi, kdy něco rozbiju. Tam. Hele, za dva dny bude v cejku. Takže posuneme to o dva dny. I'm
picked up that job you asked for, Commander. No a připravíme se na další misi. Budeme dělat Capture Base za 419 000 proti Tauriancům, to je dobré, ale nasadíme naší druhou formaci, protože tady ty kluci, banda je unavená, tak nasadíme 5, 6, 7 a 8. Jo, jsou trochu leví, ale oni ty zkušenosti prostě někde nabrat musí. No, a je to 150 tun, že jo. Nečekáme velký odpor v této oblasti. Je zde schovaná pevnost, kterou bychom měli obsadit. My feet are all warm and toasty. Přístupová cesta je asi OK, takže se běhneme rovnou k obezdolu. Roger that. Affirmative. Coordinates received. Aspoň máme pěknou viditelnost. Yep. Position confirmed. Že prej starší, jo? Vypadá jako moderní operační vojenská základna. A samozřejmě přijdou nějaké jejich posily, protože vždycky tady musí být nějaký ten pazdrát, který bude uzurpovat cizí majetek. On my way. 10-4. Move order received. Mapa není nikterak veliká. Takže předpokládám, že asi přijdou z tohoto směru. A nebo tady odsaď. Heading out. Acknowledged. I've got eyes on hostile reinforcements. Ne, do už druhýho. Ty vole. Jak na potvoru. Jak jsme se tu zase sešli? Commander. Yep. Tak utíkej. Minimálně dva mechy. Yeah. Ale tam bude asi výsadek. Takže co tu máme? Locust. Vaspa. Urbí. Urbí s AC desítkou. Procent, 40%. Dobrý no, co se nasi, kam asi budeme střívat a je to miss. I'm here.
Order acknowledged. Confirmed. Dobře. Ready for orders. On my way. A škoda, že se tím ledem nepropadne do té vody. Ne, že by to mechu nějak extrémně vadilo, že pokud máte neporušený kokpit, tak nějaký vákuum nebo voda pro vás nejsou úplně problém. I'm listening. Confirmed. No, zaměřuji. Mhm. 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 Falš. Hezký. Tak, ten je minus. Took him down. Ano, byl uklizen. Složil se jak papír. Tak, Firestarter. Dojdi si tady pro Lukusta. Targeting for physical attack. Přáp. Lehni. Ať je temno, zatopíme, nevadí. A bup. No a ty bys ho jako asi mohl nějakým šetrným 8%, no to ti doháje, způsobem dorazit třeba. Mhm. Locking in all weapons. Žádné hlášení o škodách. Beru to tak, že se netrefil. Zašlápni ho. Stomp. Ne, ještě žije. Tady půjdem pro Urbíka. Dáme si lepší střelbu. Nic nemá, má jenom ten Astralizer. Urbíčák. Oh, to bylo smutný. No a tím pádem tady můžeme poslat tohohle borce a začít smažit tady Urbíka. Jo, a tady ten volný prostor, to je co? No, Unity Engine, co bychom chtěli. Aha. Right here. Mhm.
you go. AC-10 v krytu. I think I just hit on something special. Receiving you. Roger. Giving him everything I've got. Nějaký rakety, vajzry samozřejmě nemohou. Co? No klika. I'm listening. Jako je fakt, že občas ty popelnice mají až neuvěřitelný štěstí, co se jim podaří trefit. Panika? Standing by. Copy that, commander. Je ti teplo? Scarred a crit. Oh, you're gonna get some now. Yes, you are. Ježíš, už ho rozeberte. Tak. Vypnutý. Tak, jestli byla úspěšná, skrábneme nějaký šekely. 419 tisíc, není to špatné, máme zase nějaký peníze. Nebudeme opravovat, naše stroje jsou v pořádku, tím lépe. Urbík je tady nejtěžší, no, bereme urbíka, no, co se dá dělat. Tak, můžeme sestavit Locusta 1Včko. Sestavit a... Buď si ho dám do skladu, nebo ho prodám, nebo ho dám připravit. Já si ho nechám ve skladu. Kouknu se na to, páč prodat ho můžeme vždycky. Tak, storage, Locust 1V, máme jeden kus. A že toho si asi ještě nechám, než ho budem nějaký dát. Jinak nejtěžší stroj, co tady k dispozici máme, 35 tun, a to je další díl na Firestarter, jo, ale nic lepšího jsem zatím nezískal, bohužel. No. Tak, piloti potřebují nějaký čas na zotavení. A my si objednáme další upgrade naší kocápky a budeme updateovat motory. Sure thing. It'll take a bit, but we'll get it done. No a podíváme se na kontrakty, protože mám takový tucha, že tyhle ty peníze se mi brát úplně nevyplatí a na tohle 100% nemám, protože 3 lebky ani sakra omylem. Takže dáme navigaci, mapu a poletíme někam dál. Jak tak na to koukám, tak nejbližší jednu lebku mám zde. 26 dní. Mhm, dobře. 32. 23. 25. OK, letíme tam, asi si to můžeme dovolit, cena 30 tisíc je dobrý. No, blíží se nám 40. minuta záznamu. Já to vidím, takže asi uděláme ještě nějaké změny v pilotech, přidělíme získané expy. Dnes je výplatní den, ano, provedeme výplatu. Dáme si Barax. Mechvariory, tak. A určitě, tak. Jakmile dosáhnete hodnoty 5, tak si můžete vybrat dva primární skilly, které budete mít. Já osobně doporučuji
dávat multitarget a dávat tadyhle sensor log. Sensor log nejenom, že vám ukáže, odhalí vám cíl, který vy vidíte jenom na radaru přes pasiv, ale zároveň vám ukáže aktivně a sníží dva evasiony na cíli. Pak je tady mít možnost bulwark, což je přidání do obrany, redukce příchozí damage, a nebo lepší pohyblivost, kdy nebudete ztrácet evasion. Já teda dávám taktiku a dávám potvrdit. Potom v pozdější fázi hry, když se potom dostaneme vejš, tak si pak budete moct vybrat mezi tímhle breaching shot, že budete mít lepší střelu, a nebo master tactician, což bych rozhodně bral jako že master tactician, protože dostanete plus jedna k iniciativě a budete se moc hýbat i po střelbě. Občas je prostě lepší nejdřív vystřelit a pak se pohnout, než obráceně. Že v tenhle moment, kdy oni ještě nejsou pořádně zkušený, tak když vystřelí, tak už se nepohnou. Protože logika, nevím proč. Nastavení hry prostě. Neumí to. Lofasové. Takže bereme multitarget. Training confirmed, commander. Commander. Tak, tady budeme přidělovat na guts. Dostane jeden život. I hear ya. Tady přidělujeme na taktiku. Training complete. Training confirmed, commander. A pětka. Commander. A šestka. No, tady to je trošku složitější. Musíme nejdřív vyrovnat trojky. I'm receiving you. No. Mech warrior training complete. A tím se setřou nějaký ty rozdíly mezi nima. Nebudou to takový lofasové. Ale už budou o něco použitelnější. Takže ship upgrade nám myslím, že běží. Ano, běží. A my letíme dál. Pohodíme tam dva týdny. That work order is complete, boss. Top notch work, if I may say so. Drive repair complete. A asi se můžeme podívat, co si objednáme ještě. Jestli se teda něco můžeme dovolit. 700 tisíc, dobře, určitě ne. 350 tisíc. 690 tisíc, jo, jasně, to chceš. A na tohle máme betapody. Rekreačku plus jedna morálka za 220 litrů. To je drahá morálka. 8. Dobře. No, vidím to tak, že asi doletíme na stanoviště. Roger that, commander. I'll get the crew moving. Asi tam doletíme a budeme doufat, že budeme mít nějakou dobrou misi. Aby jsme úplně nezbankrutovali. Jinak budeme muset prodávat šrot. Prstence. Mhm.
Takže potkali jsme Blobfish, se dohaduje Sandstorm a Babe si chtějí dát bitku. No proč ne, dejte si bitku. A vysoká morálka. Dobře. Looks like we've arrived, Commander. Systém Sirdar je úplně chudý, nic tady nemají. Nic nám nenabídnou. Až takhle je to špatný. No doufám, že vaše nabídka práce bude dostatečně zajímavější. Ne, pro kapelance fakt maka nebudem. Stará verse. Bitka Polar 500 000. Dead or Alive, asasinace, za 380 jenom. OK, takže určitě si dáme tuhle. Kolik máme? 15 minut. Asi můžem. Nasadíme teda tým 1 až 4. 2, 3, 4 a jdeme na to. Vysazujeme 150 tun na arktickém povrchu a uvidíme, co to bude zač. Možná už bychom mohli začít potkávat nějaký 50-tunový stroje a pomalu se někam posunout od těch lehkých až lehkých středních strojů k těm užitečnějším. Bude to v noci. Taurianci skautí teritorium a my jim to překazíme. Bude to noční mise. After this mission, let's make terén je teda zajímavý, nicméně pořád v náš prospěch si myslím, takže to pošleme dolů. Máme kontakt. Aj, aj. A bych ale potřeboval vědět. Takhle. Co to je? Tam je Locust 1 Včko, prosil bych. A nic moc teda. Standing by. On it. Měl by si se vrátit zpátky do simulátoru a začít trochu trénovat. Protože tvé výsledky jsou chabé. Tebe si tady nechám jako pojistku z boku. Tak. Valkýra. Naše dálkové dělostřelectvo, 58% je pěkných. No. OK, tak se předveďte. Dobře. Receiving you. Tady to nevíme, to je Stinger a...
good to go. On my way. Co pak bude tady? Vás pár, tak s tím by si asi měl poradit, ne, Firestarter? Máš 15 tun navíc a asi tak 10x větší výzbroj. What can I do for you? I read you, Commander. Moving out. Kira má nějaký raketový 20, 78, 48. Takže 78, prosím, palbu. You betcha. Dobrá práce. Oh. Co to jako mělo být? Barely hit, Commander. Jo, dojdu si pro tebe, pěšky. Takovou nohu. Ale dobře on. Co to jako bylo za kunkmechu? Light damage, Commander. Ježíši Kriste. Minimal damage on that hit. Obě netrefili ani 100 důlů zevnitř. Standing by. To jako vážně? Fakt? No tak jo. Protestovat nebudu. Když mi tuhle možnost nabízíš. A už kvařit. Ježíši, on je taky levej. No ale aspoň se zahřál. Waiting on you, Commander. Je tam ty rakety. Targeting enemy backside. Jo, no. Nic moc. There's more where that came from. Damage minimal. Orders? Zbav mě tohohle neřáda. Roger. Takovou nohu. Lehnul. Ten laser už byl zbytečný. Proč? Target eliminated. Plus 12 bodů tepla. Wow. Pro tebe si dojdem, pro tebe si dojdem. Nohu. Pravá noha v tahu. A lehni. Přát. Je zajímavý, že padají vždycky na záda. Že by mohli spadnout jakože dopředu, že jo? No, tohle se ti bude líbit. A flak. Jo, složil se jak dopis. Might be some good salvage there. What can I do for you? Tak, Valkyra si tady pro něj dojde, zašlápne ho. Dej mu dva lasery. Nestačilo? Dobře. Doraž ho. Stomp. Cože? Miss. No. To asi nepotřebuje další. Byl bys tak laskav a dokončil to? Stomp. Hotovo. A to jsi nemusel. Hotovo. Peníze máme doma. No a já se s vámi pro dnešní den asi rozloučím a uvidíme se u dalšího dílu. Nezapomeňte teda na případný komentáře a podobný nesmysly, odběr vždycky potěší.
samozřejmě. A dejte vědět. Zatím ahoj.